Ten festival má za úkol především poukázat na to, jakým způsobem se dá v současné době v uvozovkách progresivně přemýšlet o rozvoji města, zejména v době, kdy řešíme globální krizi bydlení, řešíme problémy s gentrifikací a všeobecně problémy, které se týkají vlastně politik územního rozvoje a toho, jak se město rozvíjí do budoucna. Jak vy se k tomuhle stavíte? Myslíte si, že si můžeme z toho filmu vzít i něco jako pro naši českou situaci? Teďko jsme se dostali do nějaké úplně diametrální odlišné situace, kdy vlastně to bydlení už není dostupné ani pro střední třídy. A není dostupné především pro ty first-time home buyers, že ty lidi, co ještě nic nemají. V České republice vlastně byť to zvýšení těch cen nemovitostí, těch nabídků nájmů je docela výrazný, tak to přichází postupně. Není to opravdu ten jako rapidní náhlý šok k nějaký jako krizi. Ten výsledek je stejně jako ničivý. Já mám hroznou radost, že se vás tady tolik sešlo na přednášce Petra Klápštěho. K téhle přednášce se on bude věnovat zelenému urbanismu, udržitelnému městu. Řešíme to, aby dešťová voda, která spadne třeba právě v tom městě, o kterém se bavíme, tak se nedostala hnedka do vodoteče nebo přes dešťovou nebo ještě hůř jednotnou kanalizaci, jako je to ve většině Prahy, potřebujeme co nejvíc té vody vsáknout. Hlavně teda ty nové stavby by měly být udělané tak, že prostě všechno, co tam spadne, tak bude využitý nebo vsáknutý na tom pozemku a nemělo by to tímhle tím způsobem se jako rychle do té vodoteče dostat. My vás tady vítáme na workshopu, jaká je naše ideální čtvrtka. Tenhle ten workshop je součástí našeho festivalu právě proto, abychom si trochu prakticky zkusili prostě participační aktivity ještě předtím, než máme nějaký plány nový čtvrtě už v nějakým detailu. Celým tímhle tím festivalem jsem tak trošku jako prolíná to, že v Praze a asi po celé republice vznikají nějaký nový čtvrti, které jsou takovým zvláštním způsobem jako navrhovaný a participovaný vlastně obyvatele města, do toho nejsou moc přizývaný a ty čtvrti vznikají vlastně hlavně podle taktovky developerů, tak aby byly co nejvíc výnosný a aby se z nich dalo co nejvíc vlastně vytěžit, hlavně asi peněz. No a my jsme chtěli tímhle workshopem trochu poukázat na to, že ty čtvrti se dají plánovat taky jinak, že vlastně se do toho plánování dají zapojit obyvatele a že ty čtvrtě vůbec nemusí vypadat jenom jako bloková zástavba, kde jsou kancelářské budovy a taky nějaký byty, ve kterých Bůh ví, kdo bude bydlet, ale že vlastně to můžou být i čtvrti, kde je třeba nějaký park a vybavenost a vlastně asi cokoliv, co si teďka vymyslíte. Ostré hrany řežou prostor, promyšlená pravidla, domy divných přímých tvarů si přivlastňují svět. Vlastně jsme se snažili soustředit jakoby nějaký centrum té čtvrtě kolem nějakých institucí, že tady máme prostě vzdělávací centrum, ale zároveň jsme se tam nechali dát jakoby starý barokní nějaký zámeček s amfiteátrem, aby to vlastně bylo tak. A ten zbytek do toho prstence jsme dali jakoby převážně buď bydlení nebo nějaký volnočasové aktivity. Vytvořili jsme tady komunitní centrum, ve kterém se budou setkávat všechny skupiny obyvatel, kteří v tom prostoru figurují. Ať už to jsou cizinci nebo lidi v azylovém bydlení, v azylovém domě nebo v sociálním bydlení. Ať už to jsou rodiče s dětma, lidi ze škol, pubertáci, anebo různý lidi, kteří tady pracují, tak vlastně jakoby to komunitní centrum je nějakým středem té čtvrti společně s komunitníma zahradama, kterých je tady taky několik. Budeme pokračovat v programu, který nás už dneska večer spíš čekají takový příjemnější povinnosti a tou první z nich je křest publikace, která se jmenuje Divočina, peníze, beton, proměna Rohanského ostrova v Praze.
ušel jsem práčí a podzem prohnal všechny tvory. Ukrejce do nor, zalez do podláčí, hory pod bílou oponou. Čeká vás vycházka tady po tom rozvoji území nákladového nádraží. To bude první část, kterou povedu převážně já. A druhá část pak bude procházka Dolním Žižkovem, kde bude Jakub mluvit o proměnách Žižkova z poslední doby. A tady v tom místě, kde je ta benzínka, tak nám Institut plánování a rozvoje naplánoval, že tady bude škola. Naplánovali na místo, kde se budou kde povede tady hned za námi plánovaná jarovská třída. Takže naplánoval na místo takové jako dost nehezké křižovatky budoucí. A naplánoval ji na pozemek, kam se pořádná škola ani nevejde. Plány stejně neústupně drtí život před sebou. Nenávistně tlačí. A když Institut plánování a rozvoje prezentuje tu jarovskou třídu, tak ji prezentuje jako takovou zelenou osu, která bude sklidněná, bude příjemná pro lidi, nebude bránit těm místním tady přístupu do toho rekreačního území a bude hrozně příjemnou městskou třídou. To, co ale i Prne říká, poprosím dál, je to, že to ve skutečnosti tak sklidněná a zelená a příjemná ulice nebude, protože její dopravní zatížení, tady je ten koridor, jak to má vypadat, abyste si uměli představit. Její dopravní zatížení bude 18 000 aut denně v jednom směru. Abyste si to dokázali představit, tak zatížení Koněvovy ulice je 15 až 17 000 aut denně. Záleží, jak v kterém místě Koněvovy ulice. Takže to bude ulice rušnější než Koněvova. V Berlíně teď třeba naopak, když se přistupuje k revitalizacím takovýhle čtvrtí, obzvlášť těch bývalých drážních, co leží dlouho ladem, tak se právě přesně to jako využívá, to, co tam je, i s tím, že ta jako městská džungle může být trošku chaos, že to není takový ten jako typický upravený park, ale v tom městě by vlastně ta zeleň měla být na celé té škále od toho jako nejupravenějšího francouzského parku přes nějaký volnější park až pro nějakou jako trošku džungli. Ta idea těch, že to tady bude tím kulturním centrem, je sice hrozně krásná, ale když si představíte, že do toho potečou veřejné peníze ve velkém a bude do toho dáváno využití, které třeba se do té budovy úplně jako nehodí, tak je otázka, jestli opravdu to má jako takový smysl. Je otázka, co ty investiční byty znamenají. Jsou to byty, které nejsou koupeny primárně pro vlastní potřebu bydlet, ale pro potřebu uložit nějaký kapitál a čerpat z ní peníze, nějaký zisk, je to vlastně nějaká investice finanční. Ty byty můžou být prázdný, je zvláštní, že i prázdný byt se vyplatí, ale ono je to založený na tom, že ty ceny nemovitostí v posledních letech rostou asi 10% tempem ročně. To znamená, když tady koupíte byt za 10 milionů, tak za rok má cenu 11 milionů a třeba za 5 let má cenu 15 milionů. A my jsme se to ještě jen zastavili na ukázku takového malého pozitivního příkladu, což je přestupní stanice. A přestupka, to je vlastně takovej sociální podnik, dobročinný obchod, kde se prodávají vlastně second-handový oblečení a knížky a pracují tam lidi bez domova nebo v nějaký bytový nouzi a taky se tam konají různý vlastně kurzy, přednášky, workshopy a podobně. Když jsme natáčeli podcast Paměť města, tak jsme mluvili tady vlastně s místním majitelem a výčepním hospodky nad Viktorkou, což je právě ještě představitelka takový ty původní žižkovský hospody a on právě mluvil o tom, jak tady ještě před 10-15 lety tyhle ulice byly plný vlastně třeba Romů a dělníků, který mu chodili na pivo a dneska jsou to spíš třeba turisti nebo nějaký
prostě bohatší nebo mladší lidi. A teďka právě začíná živé nahrávání další epizody podcastu, který se jmenuje Bulvár. Je to podcast, který se zabývá urbanismem, životem ve městě, bydlením a dalšími souvisejícími tématy. Co vlastně vy jako urbanisté máte v ruce, když začínáte kreslit? Co to je všechno jako za typy materiálu, za typy informací studií? Tady na Nákladovém nádraží to je už prostě dlouhodobá historie přípravy toho území, kdy vlastně se město s ním jako rozhodlo se, že chce nějakou koncepci pro to území vymyslet až v momentě, kdy vlastně se v tom území začaly rozprodávat ty pozemky. Takže už vlastně město v tu chvíli ztratilo jako kontrolu nad tím, co se tam má odehrávat. A to ještě bylo vlastně v době, kdy rozhodně na hlavním městě nebyla zavedená praxe toho, že by se měly vlastně tvořit to územní studie nebo regulační plány. Prostě dělaly se většinou nějaké urbanistické studie. To se vlastně připravovalo i na to území Nákladového nádraží. Takže vlastně, když jsem se k tomu dostala já až po těch letech, tak my už jsme jako podklad vlastně měli ty studie předešlé a už se prostě navazovalo na nějaký předešlý proces.